sobota ráno, jsme teďka na místě číslo 1 u týmu Top Carp, který jsou v průběžném pořadí na druhém místě a ztrácí 36 kilo na prvního. A bych se jich rád zeptal, jak jsou s místem číslo 1, který je tady v té nudli v lese, jak s tím místem jsou spokojený. Dobrý den, rád bych pozdravil všichni jménem týmu Top Carp, Jarda, Ruda, Količ. Tak los je suprovej, to je bez debaty, jo. Na téhle vodě je pár míst, řeknu 4-5 míst, kterým se dá udělat slušný výsledek, kor v tomhle tom období, v tom počasí, že jo. Zima je zima, voda je studena. Tak, chlapi říkali teda, že s místem jsou spokojený, což je víc než jasný, protože tady jsou v lese, jsou tady skoro sami. Nás by teďka zajímalo, jakou taktiku jste zvolili, co se týče krmení? Jak krmíte často, čím krmíte, kde máte umístěný udice? Tak začali jsme chytat vůbec v podstatě bez krmení, jo, jenom vlastně nějaké atraktivní nastrahy. Posouvali jsme doleva doprava, tady vyznačený sektor, vesměs máte to před sebou, jo, takže tam není co řešit, jo, něco na druhou stranu, něco hloubš, někdo vejš. Takže pak postupně jsme ryby začali trošku reagovat, tak i když možná se zdá, jo, okolním týmům, že to tam hrlíme jakoby pod tlakem do krmení, ale asi to tak není. Možná do dnešního dne jsme skrmili, já nevím, 10-15 kg metod mixů a možná 6-7 kg koulí, jo, na celou tu plochu, takže asi to tolik jakoby není. No. Spíš týhle nudli jde o to, že čekáme, ryba projde, uděláme pár záběrů, jo, trošku přicukrujeme, zás čekáme, mezi tím něco ugrilujeme, že jo, něco vypijeme. Já se spíš můžu vyjadřovat k tomu ugrilování a k těm věcem, jak krlit to krmení do kluků, než do ryb. Ale jo, tak snažím se pomáhat, valíme nějaký ty metoďáky, práto do vody a když to, tak jsem rád, že ta ryba přijde. Jak vám to šlape ve dne a jak v noci? Co je tady pro vás na té jedničce lepší? No tak já bych řekl, že pro nás je prvořadá noc, protože děláme daleko víc záběrů, velikost ryby je taky větší, jo, přes den odchytnáváme sporadicky ryby, k večeru jsme absolutně bez záběru, ta ryba tady prostě není, jo, až po setmění prostě ta ryba najíždí, takže pro nás je privilegium noc. Tak ještě taková obligátní otázka, jestli teda prozradíte, chytáte sladký nebo maso? Chytáme, dá se říct, jakoby oboje. Jo, jako ty směsi, co jsou dělaný na bojlíz, tak ve směs, že jo, dneska už to není, co bývalo před 5-8 lety, že jo, že masovka musela mít přichuť olihy nebo tohle, že jo, takže prostě doma si namícháme sladký, do toho řízneme kraba, pak to postříkáme ještě, já nevím, třeba kyselinou maselnou a pak do toho skopex, takže já nevím, 3-4 tohle, a jako aby to bylo co nejvíc jakoby atraktivní, že jo, ale jak říkám, není to prostě o tom, že jakoby nachrlit kvantum krmení, spíš opravdu trošku přicukrovat, jo, a jakoby hodně o té atraktivnosti, jo. Myslím si, že kdyby ten závod byl takový 14 dní později tady, tak by to bylo masakr, no. Tak, jak už jsem říkal, je sobota ráno, chlapi na jedničce jsou zatím v průběžném pořadí druhý, ztrácejí na prvního 36 kilo. Chlapi, jak si věříte? Chytá se do neděle do 12 hodin. Věříte si na první místo? Tak jako nebudu lhát, přání by bylo to hezký, že jo? Ale myslím si, že ta 17. to místo, že je víc perspektivnější. Jo, tam jako, pokud ten revír znám, tak ta ryba tam, ať je minus 5, plus 5 nebo plus 35, tak tam prostě je. Tam je daleko více ryby. Jo. Myslím si, že tam je větší perspektiva. Máme jednu noc před náma. Pokud bude dobrá noc, tak ty šance, dá se říct, jsou vyrovnaní. Jako 40 kilo na tom revíru nic není. Jo. Tady to 2 hodiny může změnit všechno jinak. Takže jo. Tak chlapi, ještě jakoby hodnotíme první ulovenou rybu závodu. No prostě vybral jsem z krabice tu nejatraktivnější nástrahu, který jsem věřil, která bezvadně funguje ve studené vodě, a prostě jsem to tam dal. Věřil jsem tomu, že bych tu rybu mohl chytit a splnilo se mi to a jsem za to strašně rád. Tak děkujem chlapům na jedničce za příjemný rozhovor.